strašně nebezpečná hra v podání Matěje Půlkraba. Teď ale pozor na domácí, kteří se probíjejí dopředu. Tohle je Šranc, který přehazuje Hladkého a dává gol. Często się nie zdarzają takie uderzenia, aczkolwiek faktycznie, no tutaj przyznajmy, że po prostu zabrakło dynamiki w tym strzale. Rzut rożny i gol! Jest bramka dla... Porku budou dukelští zahrávat, na krátký roh je tam připravený Jakub Povážanec, ale ten nedostává míč. Místo toho tady vidíme v Miloševič. Nestor. Pavlenka nedosáhl, Dukla vede 1-0. Dobře, Považanec, Nestor. Nestor by měl radši nahrávat, než střílet a vypadalo to velmi dobře. Nestor. Preisler teď moc hezky posunul míč na Nestora Albiacha. Preisler připravil si to na střelu a krásně zamířil do... Centr. A do 16. Nakonec... Rozehrávka po zemi, Albiachův balón, tohle Dukla sehrála skvěle a je z toho první gol za...